Broučci jsou malí robůtci, kteří se díky jejich odchylkám pohybují náhodným směrem. Na to, abyste si mohli jednoho takového udělat doma, budete potřebovat barevný papír, tlusté fixy, krokosvorky, DVDčka, baterii, motorek, tavnou pistoli, navíc náplně do ní, nůžky a izoletu. Nejprve si připravte křidélka, ty si vystřihněte dle libosti. Pak vezměte jedno DVDčko a dejte na stranu s litinami lepidlo a přilepte pistolí 3 fixy barvící stranou ven. Mezitím připevněte krokosvorky na motorek. Jak uschne lepidlo na DVDčku, otočte jej a nalepte na něj pistolí křidélka a motorek. Pozor, motorek musí trochu čouhat. Po zaschnutí přilepte i baterku a spojte odizolované konce krokosvorky k pólům. Póly jako jediné připevněte izolepou. Nakonec vemte část náplně do pistole a udělejte kousek od jeho středu díru, aby se tam vešla točící se část motoru. Gratulujeme, právě jste si vytvořili vlastního broučka.